Takže ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dneska tak to bude wrap up za měsíc únor. Jsem v únoru přečetla 6 knížek, většina z nich byly doopravdy skvělé, moc ráda vám je tady dneska doporučím a pojďme se na ně podívat, protože tyhle wrap upy jsou vždycky úplně extrémně dlouhý, tak ať to moc neokecávám. Tak jako první, tak jsem přečetla knihu od Harlana Cobena a to Cizinec. Tady ta knížka je vlastně thrillerem a když sledujete jako tak nějak moji tvorbu, to, co přidávám, tak asi víte, že já thrillery skoro vůbec nečtu. Nicméně tady ten mě zaujal s tím, že vlastně se psalo, že je to nejskandálnější thriller Harlana Cobena. Já jsem od Cobena ještě nikdy nic nečetla a velice mě to teda jako zajímalo, jak píše, protože to je velice uznávaný autor, co se tady toho týká. Tak, ta knížka je takový thriller z prvky krimi, bych řekla. Není to psychotriller. Já jsem většinou, když už čtu thriller, tak většinou jsem zvyklá, že je to psychotriller, zatímco tady toto bych spíš nazvala takovým krimi thrillerem. Vypráví tedy o cizinci, který se zkrátka někde zjeví, něco vám řekne a tím vám totálně zboří svět. Většinou je to prostě nějaká lež o něčem, někdo vám prostě lhal a vy to nevíte, přešli jste to, jedete dál a on vám teď jako řekne, jaká byla pravda a vy najednou vůbec nevíte prostě, co s tou informací máte dělat a ruinuje takhle v podstatě jeden život za druhým, je to jako velice zajímavý námět. No a my se v této knize setkáváme s hlavním hrdinou Adamem, kterému se přesně tady dostane. To úplně hned na první straně, když to takhle otevřete, tady máte kapitola 1, tak už tady prostě se o tom píše, takže vy do toho skočíte jako žádný úvod, nic, okamžitě začnete číst a okamžitě se tam něco děje. A fakt mě to bavilo číst, jako bylo to napínavý, trošku jsem se ke konci bála, ale jako to zase neberte jako nějakou bernou minci, protože já se bojím u všeho a navíc jsem to četla v noci, takže si myslím, že tomu jako k tomu taky přispělo. No a ten konec jako mě překvapil, ale třeba nebylo to, nevím, šokující, jak jiné konce můžou být, ale jako nebyla jsem z toho vůbec zklamaná. Myslím si, že tak po půl roce vůbec nebudu vědět, o čem ta knížka byla, protože takhle já to většinou jako občas mívám, když mě ta knížka vyloženě jako nezasáhne. Myslím si, že za chvíli jako to zapomenu, ale i tak vlastně prostě to čtení bylo hrozně fajn a pokud máte rádi thrillery, tak se na tady to podívejte. Nemyslím si, že to je nějaký třeba jako průlomový thriller v tom, že je něčím extrémně jiný, to bych jako úplně neřekla, ale myslím si, že jako nebudete zklamaní. Tak jako další jsem přečetla velice, velice silnou knihu a to Řeka v temnotě, útěk jednoho muže ze Severní Koreje od Masaji Ishikawy. Tady ta knížka je podle skutečných událostí napsali právě Masaji Ishikawa, kterému se podařilo z té Severní Koreje uprchnout. Je to nesmírně, nesmírně silný příběh. Vlastně celou tu dobu vyčtete o tom, jaký tam byl ten život v té Severní Koreji a závěrem, jak se mu teda jako podařilo utéct. Je to, jak jsem říkala, nesmírně smutné, nesmírně depresivní, strašně vás to donutí se zamyslet. A ještě o to silnější to je, že on byl prostě úplně mimo ten kastovní systém, protože byl tak strašně chudej, tak strašně na dně, že vlastně už ani jako nezapadal do měřídek toho kastovního systému, což mě připadá naprosto šílený, protože tam prostě lidi, kteří jsou v těch nízkých kastách, tak se mají šíleně, ale on se měl prostě ještě hůř a bylo mi to všechno strašně, strašně líto, když jsem to četla, fakt jako čtete příběh jednoho z třeba vůbec nejchudších lidí, jako vůbec, jaké jsou tam strašné vztahy, že tam v podstatě neexistuje přátelství v té Severní Koreji, jak si lidi navzájem bojí si pomoct, protože třeba vědí, že by se jim to nemuselo vyplatit, že když tady mu pomůžou, tak nebudou mít sami pro sebe něco, no prostě úplně naprosto, naprosto šílený čtení, ono je to teda takhle tenonký a i přesto se tam do toho vešlo tolika emocí. Wow, jako no strašně moc tady tu knížku doporučuju, ale pozor na to, je to silný příběh. Je to všechno hrozně takový syrový, vy to čtete a vy víte, že se to prostě stalo a o to horší to je.
Knížka je doopravdy, jak jsem říkala, takhle utlounka, přečtete ji za chviličku, ale je to hrozně silné čtení. A nejhorší na tom je, že vy si jako říkáte, no tak on na konci uteče, tak jako tam čekáte nějaký trošku happy end, jako s tím, že teda... No a ten konec tak byl pro mě možná ještě horší než celá ta knížka, protože to je taková kombinace prostě zoufalství, beznaděje a... No, je mi to hrozně líto, jenom když na tu knížku vzpomínám. A zrovna třeba tady to je knížka, která ve mně bude rezonovat ještě strašně, strašně dlouhou dobu. Tak potom tady mám Mlčící fontány, což je teda takováhle bichle. Ono, tyjo, jako má to asi přes 500 stran, no, 535 stran. Ale má to velký písmenka, kraťoulinkatý kapitoly. Takže se to čte jako velice rychle. Já jsem tu knížku rozečetla už někdy na začátku ledna asi, možná na konci prosince něco takového. No a přečetla jsem asi prvních 100 stran a vůbec jsem se neorientovala v postavách, vůbec jsem nechápala prostě tu dobu, ten děj tam, vůbec jsem jako nevěděla, o co sakra jde. No a teďkon v únoru tak jsem se k tomu vrátila a dočetla jsem těch dalších 430 stran. A bylo to skvělý. Když jsem se zorientovala v postavách, tak mě to hrozně bavilo číst, bylo to strašně moc fajn, jako... Tady ta knížka, i přestože vypráví o děsivých událostech, tak pro mě prostě nebyla tak depresivní, nebo jak to mám říct. Naopak jsem tam vnímala takové to sluncem zalité Španělsko. No, takže. V té knížce jde o španělskou občanskou válku, vlastně o diktaturu generála Franka, o lidi, kteří v tom Španělsku žili, kteří byli chudí, kterým ten systém prostě nevyhovoval, a zároveň je tam pohled amerického chlapce, který přijede s bohatými, extrémně bohatými rodiči na dovolenou do Španělska. No a teď on tam právě dochází k tomu střetu vlastně těch hlavních hrdinů, jak jsem říkala, chudé španělské dívky, tedy bohatého amerického chlapce. Je to trošku taková pohádka. Ten konec byl trošku přitažený za vlasy, musím říct, ale jinak mě to fakt bavilo. Jednak se tam prostě dozvíte informace, které nejsou zas až tak známý, jako nikdy jsem nečetla nic tady odehrávající se v téhle době nebo v tomto období, takže je to jako velmi originální, povívám tam ty informace, co se tehdy dělo. A do toho to ale není tak depresivní. A ještě je to podkládaný, to jsem velmi cenila, a teďko nevím, jestli to najdu, takhle v podstatě informacemi, které jsou třeba z různých deníků, rozhovorů, z různých časopisů a tak dále. Takže vy vlastně, když se tam jakoby něco stane, tak potom tam máte tu událost okomentovanou reálně, jako když třeba ten nějaký ten komentář vyšel v nějakých novinách nebo něco takového. Takže já vám tady tu knížku fakt doporučuji, protože se čte velice rychle. Musíte se tedy za začátku zorientovat v těch postavách a prostředí a tak dále, ale potom mě to doopravdy hrozně moc bavilo. Ale připravte se na to, že ten konec je jako tak pohádkově přitažený za vlasy. Sice bych jako hrozně chtěla se tam nad tím jako rozplývat, ale spíš jsem si říkala, to není úplně jako reálný tady, to je trošku blbost tady to, co tady čtu. Ale ten příběh za to stojí. A neděste se jako ty tloušťky, ono doopravdy to má hrozně velký fond a navíc ta sazba je hodně roztahaná. Takže a taky ty kapitoly teda fakt jsou jakoby fakt krátký, jo, takže toho se nemusíte vůbec bát. No a jinak já jsem teda od Ruty, já říkám Ruta Sepetys, ale všimla jsem si, že někdo říká Ruta Sepetys, ale to se mi hrozně nelíbí. Ale když tak mi napište, jak se to čte správně. Já jsem od ní četla tedy Sůl moře a to bylo taky skvělý, to taky vám můžu doporučit. A potom ještě napsala V šedých tónech a Potrhaná křídla, to jsem teda nečetla. Ale myslím si, že je to autorka, kterou byste měli zkusit, protože za to stojí. Tak, aby tady té Severní Koreje nebylo málo, tak jsem ještě přečetla Mezi dvěma Kimy od Niny Špitálníkové. Je to kniha o studiích v KLDR. Nina Špitálníková, určitě ji všichni znáte, ona ji teďkon proslavila velice knížka Svědectví o životě v KLDR a taky pokud mě jako bedlivě sledujete, tak jste si určitě všimli, že já jí cpukám můžu, protože ji všem hrozně doporučuju. No a
potom, co se mi tak strašně moc líbila ta knížka, to svědectví o životě v KLDR, tak jsem si chtěla právě koupit i Mezi dvěma Kimy. Ta knížka je fajn takový vstup do KLDR. Pokud o KLDR nic nevíte, nebo víte jenom úplný základy, jakože něco jsem tam z doslechu, tak tady ta knížka, ona je teda fakt utlunká, ale tak ta bude skvělým průvodcem a dozvíte se tam všechny základní informace, které jsou třeba. Na druhou stranu, pokud už o KLDR něco víte, tak být vámi, tak se spíš pídím o těch konkrétních případech, které jsou prostě originální a které vám jako zapadnou do toho pozadí Severní Koreje. Tady je to pozadí krásně vykreslený, bylo to jako zajímavý to číst, ale tím, že, a teď nechci, aby to znělo nějak jako blbě, ale tím, že už jsem jako o KLDR něco věděla při čtení tady ty knížky, tak mě tam v podstatě skoro nic nepřekvapilo. Jako, ale bylo to fajn a teda, co musím říct, že bylo hrozně zajímavý, fotky. Jsem tam, tam Nina Špitálníková přidala nějaké fotky a doopravdy ty byly jako zajímavé si prohlížet. A mimochodem jsem natáčela na porovnání tady těch dvou knih Mezi dvěma Kimy a Svědectví o životě v KLDR. Tak jsem natáčela video, jako kterou knížku číst dřív, která je lepší v čem a tak dále. Takže budu moc ráda, když se na to taky podíváte. Tak tady teda přichází lehké zklamání, a to kniha bez frází. Jsou to životní příběhy sportovců jejich vlastními slovy. Je to 20 příběhů 20 sportovců, kteří vyprávěli svůj příběh a ten příběh byl zveřejněný na blogu bez frází a vlastně později vyšla knížka, tady ta bez frází, a je to první díl, ještě existují další. Ty příběhy jsou různé. Jsou to příběhy prostě o kariéře, o tom, jak se stali sportovci, jaké kde měli štěstí a tak dále. A potom to jsou příběhy, které mě osobně bavily víc, které jsou jako velice, velice upřímné. A to třeba o smrti nějakého blízkého člověka, jak se s tím ten sportovec vypořádával, jak to ovlivnilo jeho sportovní kariéru a tak dále. A to mi teda přišlo jako mnohem zajímavější. Já jsem tady tu knížku kritizovala z toho důvodu, že postrádá jakoukoliv diverzitu. Takže, když vám to tady řeknu, už jsem to vypisovala na Instagram, ale mám pocit, že to musím říct, protože to prostě mluví za všechno. Je tady 20 sportovců a sportovkyň, kteří jako říkají svůj příběh. Z toho je pouze 5 žen. Jako já tím, že jsem dříve taky hrála závodně tenis, tak by mě vlastně zajímalo víc číst o těch sportovkyních než o těch sportovcích, protože prostě já nevím, když tam ty sportovkyně popisují třeba, jaký měli problémy s trenéry, jak, nevím, jak jim hlídali třeba procenta tuku v těle, nějaké problémy třeba s anorexí, problémy s ostatními spoluhráčkami a tak dále. Bylo to pro mě mnohem zajímavější než vyprávění těch sportovců jako mužů. Ale dobře, takže máme tam 5 žen na 15 mužů. Z těch 15 mužů je 11 fotbalistů a hokejistů. Prostě proč? Třeba jako nemáme jiné sportovce? A řeknu vám, když jsem prostě po 11. už četla, jak někdo někde dal gól a jak přestoupil z jednoho klubu do druhého, tak už mě to ale vážně nebavilo. A ještě nejhorší na tom je, že já fakt nemám ráda fotbal. Mám hrozně ráda hokej, ale ten fotbal prostě nemám ráda. A já nevím, já jsem tam četla prostě příběhy o tom, jak je někdo mistr světa a co prostě všechno jako pro ten sport dělá, že je nejlepší na světě a já jsem o něm v životě neslyšela. A potom tam po 11. čtu, jak tady prostě, nevím, někdo přestoupil z Hradce Králové do Jablonce ve fotbale. No tak to jako, nevím, já teďko nechci jako vůbec upírat někomu nějaké sportovní zásluhy. Věřím, že v momentě, kdy se tím sportem člověk živí, takže v tom musí být vážně dobrý. Ale jde mi zkrátka o to, že mě mnohem víc bavilo číst o lidech, kteří jsou nejlepší na světě, než o lidech, kteří tady v rámci ČR nějakým způsobem sportujou. A bylo to prostě furt jedno a to samý. Takže pokud vás sport baví a hrozně vás zajímá a zajímá vás ty sportovci, co jsou tady, já vám hodím odkaz na tu knížku do popisku.
Ať tady jako nečtu ty jména jednotlivý, ale ať si to můžete třeba najít a tam je určitě seznam těch jmen. Jako musíte posoudit sami, jestli by vás něco takového bavilo. Všechny ty příběhy, kromě Barbory Strýcový, tak jsou vlastně dohledatelný online. Myslím si, že to úplně nemusí mít nutně tu knižní podobu, že by to úplně stačilo jako být na tom internetu. A poslední knížku, kterou tady mám, tak je úplně úžasná knížka, která je určená jakoby primárně dětem od 8 let, ale může ji číst úplně kdokoliv a bude z toho nadšený. Jedná se o tady tu nádhernou knížku Voda voděnka, Voda není nuda od Kristýny Gregorové. Vyšlo to u Piccoli. A to grafické zpracování je naprosto dokonalé. Miluju to. Já jsem si vůbec užívala to číst, protože jako tam se dozvíte strašně moc zajímavých věcí. Má to takovýhle ilustrace. Je to rozděleno asi do nějakých 8 kapitol. A vlastně každá se zaměřuje trošičku na něco jiného. A no prostě dozvíte se tam strašně moc jako věcí, které by mě ani nenapadly jako se po nich pídit. Takže například je tam, já nevím, jaký tvar má kapka, jaký živočichové žijí v moři. A ta poslední kapitola tak je právě věnovaná tomu, jak nebýt plýtvák. A je věnovaná tomu, kolik vody se vlastně zbytečně spotřebovává. A kolik pitné vody spotřebováváme tam, kde bychom vůbec nemuseli. A jsou tam různé rady a tipy, jak tolik vodou neplýtvat. No a můžu říct, jako, že doopravdy tady tu knížku hrozně moc doporučuju, protože je nádherně fakt graficky zpracovaná, hrozně moc se mi to líbí. A zároveň je tam spoustu informací, které jsem jako vůbec netušila. A ještě do toho je to tím, jak je to dělaný jako i pro ty děti vlastně, tak jsou tam takové různé vtipné narážky a takové vtípky jako autorčiny, že moc se mi to líbilo. Co teda jako musím říct, já jsem tady tu knížku dostala v rámci spolupráce, ale ta knížka stojí 349 korun a já si nejsem úplně jistá, jako jestli bych chtěla vlastně za 349 korun kupovat knížku takhle vlastně dětskou, nevím, jako za tu cenu asi bych si spíš koupila knížku, která mi vydrží delší dobu, než jako na jednu hodinku na prolistování. Říkám, ta knížka je krásně graficky zpracovaná, je hrozně zajímavě napsaná, jsou tam super informace, ale přijde mi trošku drahá. Nevím, no, ale jsem teda moc ráda, že jsem se k ní dostala, protože jsem s ní fakt byla úplně nadšená, hrozně moc se mi jako líbí ty ilustrace a tak, takže koukněte na ní, pokud vás ta knížka zaujala. No a to by bylo teda úplně všechno pro tady to video. Doufám, že jsem vám tady dala nějaké tipy na super knížky. Doufám, že budete mít teďkon v následujících měsících co číst, že vás něco zaujalo. A pokud už jste některou z těch knížek, co jsem tady ukazovala, četli, tak mi určitě napište do komentářů, jestli se se mnou shodujete v tom hodnocení. Zajímal by mě váš názor na to bez frází, protože ten můj je možná trošku kontroverzní, takže by mě vlastně zajímalo, jestli vám jakoby přijde fajn, že to vyšlo takhle knižně, anebo jestli byste to nechali na internetu. No a já už nemůžu mluvit, a to jsem chtěla dneska ještě natáčet jedno video, sakra, co budu dělat? No nic. Mějte se moc hezky a uvidíme se u dalšího videa, což už bude knižní povídání, to už slibuju asi měsíc, že natočím. To je takový formát, kde vlastně vždycky rozebírám 3 knižní témata, takže budu moc ráda, když dáte tady tomu kanálu odběr, aby vám neuteklo další video, které vyjde v neděli, takže si můžete nastavit nějaké upozornění. Určitě to chcete dělat. Tak jo, mějte se moc hezky a ahoj.